Velice mě těší. Princ nemá rád, když se ho někdo dotýká. Je to asi nějaká hloupá východní pověra. Odpusťte. Ale ne. Pane Burnsi, princ Imhotep vám moc děkuje za vaši pohostinnost. To je nic. A za vaše oči. A za váš jazyk. Co? Ale bohužel toho potřebuje víc. Co? Princ musí dokončit práci a vykonat svou kletbu, kterou jste na sebe vy a vaši přátelé povolali. Prosím vás. Tak hodně štěstí. Kriste, pane, to chutná jako krev. A všechny jejich egyptské vody zrudly a proměnily se v krev. Je tady. Evelyn! Vy jste ještě tady? Máme potíž. Kde jsi byl? Máme velký potíž. My máme hodně velký potíže.